Tohle video přináší AppGallery. Pro měsíc únor si pro nás v AppGallery opět připravili zajímavou promo akci, kde si můžete v AppGallery na stránce tanků vyzvednout 50% slevový kupon na Battle Pass a navíc se vám vrátí 15% ze všech transakcí v tankách v AppGallery v podobě Huawei Points. Huawei Points je virtuální měna v AppGallery v kurzu 1:1 vaší lokální měně. Pro placení pomocí Huawei Points je nezapomeňte zaškrtnout při volbě platební metody. Akce trvá od 1. do 14. února. Jste-li náhodou jablíčkář, podobně jako třeba já, AppGallery můžete plně využívat i na PC emulátoru BlueStacks anebo na jakémkoliv jiném Android zařízení. Ale pozor, tahle akce platí pouze pro Polsko. Ale pokud si změníte v nastavení AppGallery zemí na Polsko, půjde vám to, ať už žijete kdekoliv. Pro případné dotazy se obraťte na AppGallery Discord, jehož odkaz spolu s odkazem na samotnou promo akci naleznete v popisu videa. Užívejte levný Battle Pass a cashbacky a my pokračujeme ve videu. Takže, já vás všichni zdravím u dalšího videjka. V tomto videjku se poprvé podíváme na VZ122T, nový osmičkový čínský prémiák, který je samozřejmě v bedničkách, protože jo, do čeho jiného by nám to VGčko dalo, než do bedniček, že ano, že ano, že ano, že ano. A prej to je docela dobrý tančík, který se vyznačuje jako docela zajímavým dělem, který sice nemá DPMko, ale na to, že to je 400 alfa na metku, tak docela slušný gun handling, docela slušná gold pené, 7 stupňů deprese. Velmi zajímavý turret armor, na který se podíváme, nebo takhle celkově ten armor. Korba 125 mm pod pěkným úhlem, může vám to určitě docela pěkně bouncovat, když budete úhlovat. Věž má potom 210, celkově taky velmi tvrdá věž. Weak spoty jsou trefitelný, je to samozřejmě jako weak spot, ale tím, že máte 7 stupňů deprese, tak kolikrát se s tím dá jako docela pěkně operovat. Boky máte docela pěkný boky. Za prvý 70 na boku se dá pěkně uhlovat, za druhý máte tlustý pásy, za třetí máte tady ty side skirts, ten představný armor. To znamená, že bokama můžete být určitě nějaký rány, tady to je vlastně taky spaced armor, tady ta část. Takže pokud vás budu střílet třeba sem jenom do té vrchní části, tak v tom side scrapu třeba sem, tak to bude dávat za nula. Takže tak. Mám tady na Discordu Jedusita, který s tím tankem už má něco nahráno. Řekl bys nám do videa něco o tom tanku, protože jsi zkušenější 122. gamer než já. Jo, tak to je takový tank, který hodně... Až na to, že musíš znova, protože jsme tě neslyšeli. Můžeme mě slyšet? Jo. Jo, to TM-ko je takový jako hodně heavy tank. Na metkách je to určitě jako jeden z meta králů. Jako 100%. Ale je to teda, jo. To prostě pomalý metko. To hodně lidí jako to porovnává přímo, nebo jakoby, že to označení, že ten tank má být jako heavyna, že to jako není metko. Pohyblivostně tak, jaké na tom s maximálkou, pamatuješ? Hej, maximálka 40. 40, ok. Jsi tam taky dal to kamo, jo? Jo. Nebyl to waste? Je to jo. A fakt to je pěkný, jako s tím. Ok. Velký HP pool, 1537 s HP boostem. A i ten turret, i ten armor boost se tam jako určitě jako vyplatí. Právě já jsem prostě zastánce HPček. Ten reload je docela jako ty vole. Ta alfa je hodně velká. No jasně. A ten za prvý to máš od CRka, takže to bude lítat krásně rychle. Na velký vzdálenosti jako s tou přesností, co to má. Jo. Hi. A teda nemá ložku. Jde. Já dopnu. Ne. A víš, Šimone? Zdravím všechny na streamu, který přišli třeba pozdějc. Třeba
nevím, vtipný porovnání té 44 stovky a tohohle toho tanku. Oba osmičkový metko. No a tím jako končí ty podobnosti, no. Tím stylem, že prostě... oba ty tanky jsou osmičkový metka a tenhle ten tank je tak silný, jak je. 44 je takový shit, jak je, takže... Tady teďka uvidíme možná armor v akci, kde mě není schopná probít ta 69. Actually mě neprobila ani jednou. To byla docela dost smolná rána teda. Těch 7 stupňů je příjemných na hraní hrozně. 7 stupňů jde... tanku s takovou alfou. Jo, jo, přesně. No, co pa alfou, ale, nebo alfou taky, ale ten turret armor je prostě úplně míňám. Jsem full HP a bamsujou mě, proč ten tank chci? Jako na, k sobě. Ne, není třeba, o to mám tady ten účet. To mít ten press účet je fakt cool i v tom, nebo takhle, já jsem, když jsem psal VGčku, tak jsem to odůvodnil tím, že se mi nechtějí jakoby utrácet vlastní peníze za nový tanky, abych na ně mohl dělat content. A Cápek, jo, pohodě, tady máš login. Takže... Kámo, ten Cápek vůbec neví, tam vůbec neví. Zabiju tu 44 na kepu. Tak to bom se neznal. Počkej, počkej, počkej. Dobrý, bounce nul. Couvando 15, koukám. Ne, já nechci umřít. Zamyslám to VKčko. Dobnu. Nice. No, hochu. Tohle byla moje první bitva ever s tím tankem. A jakože... Víc než dobrý. Jakože... Fuck. Wait, what? Střihovka zlobí. Jsem se lekl, že střihovka v prdeli. Já jsem se lekl, že se vypl náravaní. Ne, to je v pohodě. Tak, next. Zdvojený armor, co znamená zdvojený armor? Jak jako zdvojený armor? Asi nechápu úplně. Možná chápu, jak to myslí, možná na bokách. Space armor, jako představnej myslel. Ale ty boky jakože fakt hodně trolí, jakože tobe tank třeba najde na bok a prostě aj třeba 53 tpčko, to si pamatuju jedině, asi dvakrát se obalnul z čistého boku. OK. To jsem jako fakt jako čuměl jako normálně na ten tank. Nevím, no, jako kdyby byl hráč, který nerad hraje úplně ty rychlý tanky a tak víš jak, tak si ho prostě pořídím. No, jasně. Ale jako same, úplně same. Hraje se příjemně. Hlavně jako dokáže fakt plně konkurovat heavynám, osmičkovým. Nem třeba jako proti takový IS-3, když se uklidíš do Haldownu, tak s tím dělem jako by si měl vždycky jako na 1v1 nějak. Když máte oba pozice, jakým způsobem by měl člověk vymlátit? Jasně, no. Máte přesnost, máte pene, máte ty 270 jako hity, no. Takové moje fuck you to. A celkově jako ta PBR textura toho tanku je moc měm. To je má docela clean. Je to tady clean. Tanky se spotnou 3, 2, 1. Tak ne, jsem naboural. Tak. Aha. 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 Tak ještě jsem na ten most.
pomůžu s tou 50. Mhm. To, ok, mě probil Jachpanter vůbec nevím kam. A do kopule, jo. Ta kopule prostě, když máte tank, co má 200, 220 plus milimetrů, tak by asi neměl být nějak úplně velký problém jí trefovat, no, bohužel. Tak to je trefovat a probíjet. Tam hrali s metkem 446. Hmm. To je prostě úžasné. A pak to je 343, která se stejnou alfou nabíjí prostě ještě o 2 sekundy díl, nebo sekundu, nebo tak nějak prostě. Uh-huh. To je taky krásný příklad, jo? 343, taky. Osmičkový čínský TDčko, teda metko, osmičkový čínský metko, sorry. Taky 400 alfa. Taky relativně armor, ale prostě v porovnání s tímhle tankem. Tohle musím udělat. Jumpoval, vole, ne! To je výhra, tedy. Já vím, počkej. Aspoň si pofarmíš, víš jak. Mám vykřičníček, já chci využít tady. Kam já jsem tam hodně viděl toho, jak Pantera, prostě já jsem musel. No já to chápu úplně, akorát, že já jsem teďka možná v govnech. Ne, máš za sebou tým. Chceš to tvojí kamar nabito? Nice. Nice. STAčko. Žiješ? Prostě. Aha, to se tady dobře schovalo. Ta výžička tady prostě nezachránila bitvu doslova. Učitelské, on píkne. Ne? No? Tak asi takhle dokáže podržet armor T-122 TMK. Další vidíš, umřel jsem prostě jako první a stejně. Jsem pod tebou. Cool. Tak jo, dám ještě jednu, dám ještě do třetice. A možná ještě do čtvrtice, uvidíme, jaká bude tahle zabitva. Jo, až tak ti ten tank baví, jo? Baví docela. Nebo chci možná do toho videjka jakoby o tu bitvu víc. Jasně, no. To a tady by mohl fungovat mid docela. To teda, jestli když to hrajeme oba dva. Že tam píkne ten standard a jako dostane za 800 a jako nevrátí tolik. Nikdy. Pak je pěkný ten tank, ty vole. Pak je krásný. Hodně se mi líbí. Až namočenej, jo. Jak se namočí ty boky hezky, pěkně. No, nelíbí se mi hrát 2-4, tady. Jo, na PC vodku to je docela shit, no, vím, jsem si toho vědom. Nebojte, mám fakt nakoukaný PC vodko, hodně, hodně, hodně moc. Právě proto jsem jako byl skeptický ohledně to, mi probl, věš, TPčko, actually. Actually mě probil normálně to asi hitem vedle děla. To není vůbec příjemný, jak nás tady tím je tady prostě na něho jdu. Standard kouká. Mám Pantera tady u mě, tohle. Jup. Dala dvakrát mě bomb, co? Kdy do třetí ta veka to komitne. A jo. Opatrně se tady. Kradnu ránu jednu. Pojď. Oni to naši pušou zleva. Možná si píknu při toho standarda. Teoreticky můžeme hrát na tom. To dohodilo. Zase nový ťong. Jojo. Ten tiger jde vidět. Dávám. Nice. Ty hity lítají brutálně pomalu. Úplně fakt strašně pomalinku. A umřela nám pravá. Ránu do lightweighta. Ale vyhráli jsme na to. Nabijeme vše 4. Jup, hoda. Možná ho stihnu. On bude bouncovat, no. Já jsem jenom vyjel? Ne, já jsem do pasu a PTR. Zabiju tygra. 318 roll, nezabiju tygra. Udry. Já mám vykřičník, já chci. Pardon. Už si můžeš.
Drbu se na rameni, počkej, tak můžu. Doplnit si kráň. Slovečkem. Dobře. Hlavně, že je žlutej. To je jedno. On pojede, já mu věřím. On tam má věž. Jsem si chtěl počkat na jistější ránu, jsem to měl zkusit možná. Ale se tu motám jak špína v kýblu. Nejsi sám. Prdele. Nevadí, no. Dáme ještě jednu, jestli nevadí. Mm-hmm. Celý tým tak nějak něco zahrál, no. Mm-hmm. Jaký s tím máš DPG? Málo bitev. No, jak máte dlouhý relo, tak to není úplně dobrý tank na nějaký nesmyslný prostě 3000 průměry a tak. Ale jako takhle třeba do té chaty si dovedu představit dva jako Unicum Super Unicum hráče 85 plus winrate bez větších problémů s tím tankem, když budete držet hápka prostě, tak jste schopni potahat. Reálně i na armor docela. Kombinací toho armoru, počtu HP a tím, že máte prostě velkou alfu, tak o to líp se jako konkuruje devítkám. Takže jako nevím, jak říkám, kdyby to nebylo v bednách, tak to kupuju za goldy. A pokud to bude za goldy, tak si myslím, že 10 až 12,5 tisíce goldů bude. Worf částka, záleží na tom bundlu, že jo, jestli na to třeba bude legendárka někde nebo tak. Já vím až ten další. OK. To by tady byl jenom jeden? Ne. Wait. No, ko. Tady napravo. Jo. Kovy já jedu. OK. Chci to nejdřív kryt. Ten pilot to bude mít špatný. Nech mi taky něco. Tě ho zablokuju. Jo, přesně, yes. Děkuji. Bylo hnusný tohleto. Jasný důkaz, proč si koupí radši TM-ko než pilota. A já myslel, že mám 400 alfu teda. Ty hevenky, jak tady pušou zprava. Mhm. Já pušnu do těch heaven asi. Tady. Já tady mám asi dobrou pozičku, tě. Klidně se budu přestřelovat jako s S75 TSM v holdownu, asi mi to fakt jako ne... Reálně mám možná lepší věž než... Dobře, asi beru zpátky, ale... Nápad to byl hezký. Ježišmarja. To prdele, já jsem to možná... Dobrý, burák pomáhá. Jo. Burák disturbuje. Tepečko, prostě mám. Správně. Nerolneš mě, že ne? Rolne mě! Mi dal 300 nějakých 20 nebo 30 něco a... On laky škoda. No jaký dal 320, no. Jako docela bych si chtěl ještě ukrát to heďko. Tak a pět terko. Já jsem úplně čekal z něco. No. Nebyla to úplně nejlepší bitva, ale každopádně takový finální conclusion k tady tomu tančíku. Jak jsem říkal, zajímavý tank, zajímavý heavy metko, spíš to dá asi heavyna než metko. A pokud třeba jste měli štěstí jako někdo, padlo mu třeba z druhý, nebo tak. Že? Tak až třeba bude někdy v shopu, tak si myslím, že stojí za zvážení, pokud by vám vyhovuje takovýhle playstyle medek, který jsou ale armorově schopný třeba nějakým způsobem konkurovat heavynám.
a tank je to velmi zajímavý. Já vám odkrát děkuji, že jste koukali, určitě nezapomeňte na odebírání a zvoneček, ať vám neuniknou žádný další streamy, protože tady ten tank pravděpodobně ještě někdy v budoucnu zahraju na streamu, protože mě docela dost bavil, takže ať o to nepřijdete. Děkuji vám moc krát, že jste koukali a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.